A zároveň taky hodně ostře do první levotočivé zatáčky startom číslo 25 a také 19, 25. Denis Jogl s 19. Tady můžeme vidět Michala Bradáče, 4Bike Cycling Team a další závodníky a závodnice, které teď už budou najíždět do prvního regulérního zkráceného dětského okruhu. Tuhle tu chvíli také startom číslo 19 a Nikola Apotová SK Velo Praha. To je závodnice, která teď bude čekat na svůj šanci v prvním zkráceném okruhu. Rozdělila startovní pole mezi ty závodníky, kteří najeli skutečně v rychlém tempu a mezi ty závodníky, kteří už trochu zkrátili. Kdy máme také závodnici, která ale vede především tyto mladé kategorie. Ano, to je závodnice, která teď přivádí startovní 25. Denis Jogoce, který drží zatím první pozici. Na druhém místě stále Michal Bradáč, ale ten rozestup už je větší. A na třetím místě se nám další velké usíze. Tady už Pojď, Šimone! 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 Pojď, Šim